Sedím v kavárně Louvre se svým kamarádem, strašně chytrým člověkem, konec konců jsme praští kavárnici a on povídá, jak to mohla ta Gabriela Koukalová, Soukalová, taková hvězda, takhle pohnojit těma věcma, co nakydala na svý známý a kamarády a trenéry a tak dále. A já povídám, no já těm novinářům tak úplně nevěřím. Musím přiznat, že já jsem naprosto skalní fanda Gabriely Koukalové, jako naprosto zásadní, dokonce moje žena mi zakazuje se na ní koukat v televizi. No, takže to berte tak, že ta obhajoba moje není úplně férová. Ale koupil jsem si tuhle tu knížku, takhle je to správně, přečet jsem ji a řekl bych, že mám pravdu. Ta knížka není vůbec senzační a není o tom, že je někdo jiný. Je o tom, že Gabriela Koukalová je v podstatě normální, že má v sobě víc já, jako my všichni. Je hvězda, že je neposlušná, že je nedisciplinovaná, že je dravá, že na druhou stranu je velice citlivá, že má lidi, který má ráda a má lidi, který nenávidí. Její popis rodičů, musel by to závidět Michal Vývek nebo Petr Šabach, to je perfektní vystižení, strašně krátký, strašně dobrý. Jo, jsou tam nějaký senzace, kterých se novináři chytili. Je to marketing, je to dobrý marketing, ale občas dobrý marketing propaguje skutečně dobrou věc. Jo, chtělo by to trošku víc odvázat, je tam několik frází, které mě rozhodějí o tom, jak máme být dobrý, rychlošípáci, sporťáci, aby to mělo dobrý vliv na mládež. Kdyby těchto frází nebylo, je to fantastická zpověď, fantastický ženský, která by možná tak trošku vešla i do dějin. No, ta knížka už další reklamu nepotřebuje, takže to berte jenom jako takový osobní vyznání člověka, který se v tom nechtěl mýlit a nemýlil se.